Dobrý den, já jsem Dina. A já jsem Honza. A rádi bychom vám dnes představili nové bydlení na Smíchově. Smíchov je jedna z nejvýznamnějších historických oblastí v Praze a velmi důležitý dopravní úzel. Ulice Pod Brentovou, kde se rezidence Meláč nachází, leží jen pár minut pěšky od stanice metra Smíchovské nádraží. Rezidence Meláč je inspirovaná německým funkcionalismem a dokonale zapadá do okolní zástavby. Pojďme se podívat, jaké byty jsou ještě k dispozici. Ve všech bytech je vysoký standard vybavení. Špičkové podlahy Winflex, luxusní koupelnové vybavení Willerinboch & Grohe a dřevěné eurookna. Věřím, že rezidence Meláč vás zaujme nejenom velmi nízkými provozními náklady. U bytu 2+KK vychází měsíční režie na zhruba 2000 korun. I pro investora je to perfektní příležitost. Kousek odsud je plánovaná výstavba Smíchov City. Je to nový obchodní a komerční projekt o rozloze 200 000 metrů čtverečních. Zároveň zde vznikne více než 9 000 pracovních míst a všichni tyto lidé budou potřebovat bydlet. Poslední volné byty k prodeji v rezidenci Meláč. Přijďte si vybrat svůj nový byt. Těšíme se na vás.